Dobrý den, dovolte mi představit se. Jmenuji se Charlotte Benácká, jsem speciální pedagožka, jsem terapeutka, pomáhám lidem zorientovat se sami v sobě, pomáhám ostatním, pokud řeší nějaké problémy ve vlastním rodinném systému. Zabývám se hodně zdravým sebevědomím a vlastní sebehodnotou, protože toto jsou atributy, bez kterých není možná vědomá komunikace a respektuplné a harmonické vztahy. Vše, o čem dnes budu mluvit, jsem si sama prožila na vlastní kůži. Studia a terapeutické výcviky jsou skvělou formou, důležité ale je obsah. Co je v člověku, co má odžito a jaké jsou jeho zkušenosti. Část svých zkušeností jsem otiskla do knihy, kterou jsem věnovala primárně ženám, ale čtou si v ní i muži. Já vám ji tady nechám kolovat, můžete do ní nahlédnout. Jmenuje se Klíč ke spokojenosti je v nás. A pokud by někoho zaujala, určitě si k ní najde individuálně vlastní cestu. Takže mohu takhle. S čím bych vás chtěla dneska seznámit? Chtěla bych mluvit o efektivní komunikaci. Jak nekomunikovat, čeho se vyvarovat a naopak dát podněty, co můžete v komunikaci s ostatními zlepšit. Zmíním některé mýty o vztazích a o komunikaci, co se říká, že by mohlo fungovat a nefunguje a proč. A zmíním se také o komunikaci s dětmi. Jsou to úplné základy, takové střípky komunikace jako takové, protože to je velmi obsáhlé téma. Vybrala jsem tady pro vás z mého pohledu to nejdůležitější nebo nejzajímavější, co byste mohli uplatnit v praxi. Základy vědomé komunikace. Abych mohl komunikovat s druhými a vést konstruktivní dialog, je důležité, abych porozuměl nejprve sám sobě. Jinak nemůžu porozumět druhým. Čili na prvním místě komunikaci je schopnost a ochota vést vnitřní dialog. Umět si odpovědět na otázky, kdo jsem, co v životě chci, jaké je mé poslání. Ale i vědět, co nechci. Umět se nebát otevřít i svou 13. komnatu, čelit svým strachům, protože strach je přesně to, co nás často paralyzuje v komunikaci a ve vztazích s druhými lidmi. Proto cesta sebepoznání je velmi důležitá. Je to v podstatě celoživotní proces, ale je nesmírně důležitý. Není potřeba se urputně neustále vzdělávat a pořád na sobě hledat chyby a snažit se být dokonalým, ale jde o to rozumět sobě a vědět třeba, proč se mi něco stále opakuje dokola. Proč zrovna já čelím některým situacím a druzí ne. O tom to je, to sebepoznání. A proto, než ukončím úvod na filozofické rovině, tak bych vám cestu osobního rozvoje chtěla jenom doporučit. Já sama jsem si prošla vlastní cestou, kdy jsem také se musela vypořádat s nadváhou, s oblastmi nezdravého sebevědomí, s pokřivenými vztahy a vím, že to jde. Jenom prostě je potřeba otevřít se, nebát se toho. Dneska můžu říct za sebe, že žiju dlouhodobém partnerství s manželem, jsme spolu víc než 23 let, máme syna a věnuji se tomu, co mě baví a ráda bych vám i předala něco ze svých zkušeností. Tím se dostáváme k konkrétním věcem a tedy k praktickým bodům. Pokud chci otevřít nějakou diskuzi, nebo si úplně nejsem jistá, jestli teď do toho jít, jestli vůbec to otvírat a tak dále. Dva úplně základní momenty, jak se rozhodnout, kdy otevřít nějakou diskuzi a kdy ne.
Když vidím, že jsem já unavená, že jsem rozhozená, nebo ten druhý partner je nějakým způsobem v prostě psychické nepohodě, necítím se tedy dobře, anebo vnímám i sama, že jsem třeba v zajetí vlastních frustrací a potřebuji nějak ventilovat, jo? Tak si takzvaně nevybíjím vztek nebo emoce na tom druhém, ta diskuze nebude konstruktivní, k ničemu nepovede, většinou se pohádáme, určitě to znáte. Takže tam je potřeba zvážit si, jestli opravdu je na to ten správný moment. Kdy naopak ano, když se do té diskuze mám pustit, je, pokud je to něco, co mě dlouhodobě trápí, pokud to jinak než tím, že si o tom promluvíme, vyřešit nejde. Pokud třeba dlouhodobě i mám strach z něčeho, tak přesto to chce překonat prostě ty své vlastní bariéry a samozřejmě ve správný moment diskuzi otevřít. Někdy je potřeba věci vyřešit hned, prostě nejde to odkládat, není potřeba, není možné to nějakým způsobem vlastně dávat na jindy nebo o tom přemítat, prostě teď je problém, teď se musí vyřešit, tak do toho jdu. Klíčovým ale je náš motiv. Chci opravdu něco teďkon rozlousknout a vyřešit, anebo se chci hádat. No, to je to, co jsem vám chtěla předat jako poselství, abyste nejprve i v tomhle pracovali sami se sebou, předtím, než jdete do konfrontace s druhým. No, jestli to je teď skutečně potřeba. Nejdřív si řekneme, jak ne, problémové body v komunikaci, jo, neboli krizové momenty. Pokud je to v našich silách, teď samozřejmě berme to jako teoretickou rovinu, není v našich silách to vždycky 100% dodržet, ale neměli bychom odsuzovat, kritizovat, zesměšňovat, zvládat své emoce, nejít do toho afektu, ale i zvládat emoce toho druhého. Jo. Co zničí jakoukoliv konstruktivní diskuzi, je, pokud jenom bojuji opravdu, pokud chci jenom zvítězit, pokud chci prostě druhého udolat svými argumenty nebo svojí rychlostí prostě v dynamice té řeči, pokud situaci zesměšňuji nebo zlehčuji a tak dále, tak tam se určitě jako nedočkám toho, co bych chtěla. Samozřejmě tabu jsou urážky slovní a už vůbec ne fyzické. Takže tak to ne. Kdy ano a jak ano? Velmi důležité je vhodné načasování. Vrátím se k tomu, co jsem říkala. Pokud prostě se necítím dobře, pokud vidím, že i partner třeba spěchá nebo se jako není ve své kůži, nebo ho čeká nějaká zajímavá nebo důležitá akce, nebo i obyčejný fotbalový zápas, tak to radši odložím, protože bych mohla být překvapená, frustrovaná jeho reakcí. Takže vhodné načasování je velmi důležité. Volba vhodných slov. V diskuzích bychom měli spíš mluvit o sobě, než poukazovat na chyby toho druhého. Příklad. Nezačínat diskuzi, ty vždycky uděláš něco. Ty nikdy mi nepomůžeš s nákupem. Jo? Všichni to vidí, jak se ke mně chováš. Jo? Nebo každý to říká, jak mě neustále třeba mezi lidmi zesměšňuješ a tak dále. Je to útok. Jo? Ten samozřejmě vyvolá protireakci. A tam bude sebeobhajoba. A muži zpravidla, protože samozřejmě jsou v té diskuzi plný v tu chvíli adrenalinu, tak reagují typicky animálně. Je tam prostě snaha buď bojovat, anebo utéct. Nebo to může být taková ta strnulost, kdy prostě člověk slyší, mě je to jedno, tak si mluv, co chceš, jo? Že prostě s váma nekomunikuje. Takže je dobré mluvit o tom, že třeba ty se mi vůbec nevěnuješ, tak říct, já bych byla ráda, když se potkáme tady doma, kdyby jsme si mohli dát třeba aspoň 5 minut kafe a chvíli spolu jen tak být a pak si můžeme dělat svý věci. Jo, je to taková prostě nabídka, má to úplně jinou dimenzi, než ta kritika, to obviňování, co ten druhý dělá špatně. A nebo ty mě už vůbec nemáš rád, tak říct, já se poslední dobou cítím taková jako zanedbaná, nebo jsem smutná, nebo jsem skleslá. Jo? Mluvit o svých pocitech, které toho člověka nevyprovokují, ale bude na ně nějak adekvátně reagovat. Jo?
Takže volit vhodná slova. Pokud bude nějak reagovat, tak je dobré dávat na jeho pochopení. Jo? Hned mu to nevyvracet, ale to není pravda. To je nesmysl, co říkáš. Jo? Takhle to vůbec není. Protože to už prostě jako stoupá ta emoční hladina a člověk se právě dostane do té diskuze. To znamená, tam je dobré používat si to slovce typu aha, rozumím, jasně. A neříkat tam to ale. Ale já jsem to myslel tak, jo? Tam je dobré třeba říct jasně, chápu tě, dobrý. Já jsem to pojala tak, že... A teď říct ten samozřejmě svůj protiargument. Jo? Každé slovíčko je v tu chvíli jako důležité. A ta ochota naslouchat je v komunikaci velmi jako klíčovým bodem. Jo? Samozřejmě neříkejme partnerovi, aby se uklidnil, protože se nikdy neuklidní, to určitě znáte. Prosím tě, uklidni se, nefunguje, nikdy fungovat nebude. A když teda je jak v nějakých emocích, v nějakém takovém bouřlivém rozpoložení, tak je potřeba ty emoce nějakým způsobem citlivě uchopit. Neměli bychom je znevažovat, nějakým způsobem toho druhého dehonestovat. Prosím tě, jak tě mohlo tohle rozhodit, takováhle blbost? Jo, tím vlastně mu dáte najevo, že je nedostatečný, nebo že to nezvlád, nebo že mu prostě nerozumíte. Jo? A neříkat mu, z tohohle přece nemůžeš být smutný. Jo? Tím pádem vlastně opět, on vám něco říká, nebo prostě se vám s něčím svěřuje, tak to neschazovat a neříkat to, já to mám jinak. Jo? Mě by tady to nerozhodilo, já bych to zvlád. Jo? Takže zase dávat spíš najevo, aha, jasně, jo. Tak jo, a prostě mít tam takový ty, spíš než mu na to rychle reagovat a říkat to, co si myslíte a chcete vy, tak tam mít opravdu ty momenty toho naslouchání. Já jsem zrovna nedávno poslouchala rozhovor jedné slovenské moderátorky s takovým jako spirituálně založeným člověkem, který opravdu velmi jako pomalu mluvil a každé slovo mělo určitou váhu a bylo to opravdu nesmírně zajímavé. A mně se líbilo, že jako jedna z mála dokázala vlastně vést ten rozhovor tak, že tam nechávala ty pauzy, že okamžitě na to nereagovala otázkou, okamžitě prostě na to nějak nereagovala, ale nechávala tam skutečně pár vteřinový jako takový jakoby dojezdy, to znamená, že člověk vám třeba něco řekne a my většinou máme snahu okamžitě na to něco říct, jo? Nebo aha, jasně, no já si myslím, že a tak dále, ale někdy zkuste jen tak jako mlčet s tím druhým. To jsou nesmírně léčivé cenné momenty, jo. Ono vlastně jakoby, a můžete oba mlčet v tu chvíli, to není špatně, jo. Zvlášť, když vidíte, když vám ten druhý něco říká a při tom rozhovoru potom, když něco skončí nějakou myšlenku, tak se jakoby takhle někam zakouká, nekouká vám přímo do očí, když vám řekne, co myslíš, jo, tak samozřejmě to je pro vás výzva. Ale pokud tak zůstane, tak jako, že vidíte, že je v tom procesu přemýšlení, že se mu tam ještě něco odehrává, nechte ho. Jo, to samozřejmě můžeme zkoušet i s dětmi tady to. To jsou jako nesmírně důležité momenty. A mě právě při tom rozhovoru tady té moderátorky s tím dotyčným došlo, jak teprve mám to všechno prostě jakoby dojde a jak se to krásně usadí, když toho druhého skutečně necháme domluvit a nehledáme hned prostě myšlenky, co na to říct. Opravdu to naslouchání, protože většinou chceme, aby ta řeč byla dynamická a je nám jakoby trapně nic neříct. Jo? Pořád máme takový ten školácký pocit v sobě, že když nic neříkáme, tak jako nevíme, anebo nás to nezajímá. Ale když se nám směřuje blízký člověk, partner, dítě, kamarádka, tak je opravdu jako důležité prostě nechat tam tomu ty chvilky toho mlčení. Jo? Množství slov. My ženy někdy máme tendenci druhého zavalit, všechno mu to pořádně vysvětlit a tak dále. Jakoby nejdeme úplně přímo k věci, což je pro nás typické, to není nic špatně. Ale někdy se stává, že ten druhý se v tom neorientuje. A to poznáte tak, že vám ten partner řekne, no a na co se teda ptáš? A nebo jako teď jsem se v tom ztratil. Jo? Tak přesně poznáte, že to byl ten moment, kdy už toho bylo moc. Co se zahltili toho druhého. To už prostě jako, to nebylo jako v jeho silách. My si myslíme, že jsme to krásně všechno dovětvili, dovysvětlili, ale prostě často to tak není. Takže pokud je to možné, tak opravdu jít jakoby přímo k jádru pudla, zkusit říct jenom to podstatné, zvlášť v komunikaci s muži.
Protože to chtějí jasně, stručně. Já když jsem třeba někdy se snažila vyprávět z mého pohledu jako úžasně, konstruktivně a skvěle něco, tak mi řekla a závěr. Jo? Takže jsem věděla, že už toho na něj bylo moc. Prostě, že chce jakoby tu pointu nebo tu otázku nebo něco. Takže já to znám moc dobře taky. Takže jenom pozor na to, snažit se to říct co možná nejstručněji. A zároveň je tam takový ten dovětek vhodný, jestli mi rozumíš mi, jo? A jako ověřit si takzvaně, jestli mě ten partner pochopil. Začít jedno téma a teprve, když to téma se uzavře, když to máme jasné, tak začít třeba druhé téma. A vůbec ty témata, když řekneme, musím s tebou mluvit, jo? Tak musíme si promluvit, to je výzva, to by jsem se lekla i já, že jo? To se taky nedoporučuje, takové to americké. Takže spíš je lepší říct, mám pro tebe jako něco, co bych ti chtěla říct, anebo mám dvě věci, které bych s tebou chtěla probrat. Víc ne. Jakmile řeknete tři, anebo chci s tebou něco probrat, tak je to moc abstraktní, uteče. Jo? Takže mám jednu nebo dvě věci, ideální, jo? Aby prostě to byla, aby ta půda byla dobře připravená. Ještě tady mám jeden bod a ten se jmenuje programování slovy. To je jenom takové doporučení, že vlastně když tomu druhému chcete něco niterného sdělit, tak bychom měli mluvit o tom, co chceme. Jo? Jakoby kam jde pozornost, kam jde slovo, tam jde energie. To znamená neříkat, co nechci. Já hlavně nechci, abys mě tam zase nechal. Nechci, aby si mě nevšímal. Nechci, aby si něco dělal. Říct, co chcete. To je důležitý. Na to bude slyšet. Jo? A dávat tam ten, nenechat to takový to rozplizlý, jo? Ty se mi vůbec nevěnuješ, jo? Protože mám řekne, no ty mě taky ne. Takže tam spíš chce říct konkrétně, co chci. Třeba já bych ráda, aby jsme spolu třeba aspoň třikrát týdně večeřeli, jo? Nebo mám takový nápad, že bychom třeba hoďku nebo půl hodiny každý večer odložili mobily a vypli televizi a prostě jen tak spolu budeme večeřet, cokoliv. Jo, na tom bude slyšet, jo? Místo tý výčitky a tý kritiky. Takže hned přicházet s návrhy. A ty návrhy by zase měly být dva ideálně. Jo, moc ne. Tak. Teď zmíním některé mýty o komunikaci. Jeden z mýtů se nazývá, že vše lze vyřešit, když se chce. Není to pravda. Z praxe, nejenom co v Čechách znám vlastně od psychologů, terapeutů, pedagogů, ale i třeba ze světových vlastně zdrojů, konkrétně například od psychoterapeuta Johna Gottmana, vyšlo v publikaci 7 principů spokojeného manželství, mohu doporučit, úžasná kniha, vzešel závěr, že existují dva druhy konfliktu nebo problémů. Jeden druh se dá vyřešit, a ten druhý typ konfliktů nelze vyřešit nikdy, i kdybychom se ukomunikovali. Takže nikdy to není o tom, že neumíme komunikovat spolu, ale že jsou to zkrátka citlivá témata. Těch citlivých tématů bývá v partnerství nebo v manželství několik. Většinou je to trávení volného času, sex, peníze, rozdělení rolí v domácnosti a vůbec životní styl. Jo. Prostě někdy jsou věci, na kterých se zkrátka neshodneme, protože jsme rozdílní temperamentu, ve výchově, v nastavení, jo, i v průběhu let, kdy spolu žijeme, tak se stejně nějakým způsobem vyvíjíme a někde se prostě vyvíjíme tak, že jeden jde tím směrem a jeden jde druhým směrem. Takže je to i o té partnerské kompatibilitě, jestli se k sobě hodíme, pak se teprve dokážeme domluvit. Jo? Kolik si myslíte, že je těch problémů nebo těch konfliktů, které vyřešit nelze? Procenta? 70. Zkrátka, někdy si lidi myslí, my se neumíme domluvit a myslí si, že dělají něco chybu nebo že je v nich něco špatně a pořád to chtějí jakoby řešit, pořád to chtějí jakoby otvírat to téma a tak dále. Proto se někdy doporučuje, zaměřte se na to, co vám funguje. Jo, tohle je prostě téma, které je u vás obtížně rozlousknout. Samozřejmě záleží vždy na individuálním kontextu. Jo? Někdy to je téma, které se prostě musí vyřešit, které bez toho ten život té rodiny nebo to partnerství nemůže dál fungovat. A někdy je to téma, které je třeba citlivé, třaskavé, taková je to prostě rozbuška a vždycky jsou tam třecí prochy a zkrátka to jako vyřešit nejde. Tak tam se doporučuje prostě říct, stavějte na tom, co vám funguje, co vám jde, co umíte. Jo? Zaměřit se na ty své silné stránky toho vztahu, než i pořád rozleptávat něco, co nám nejde. Někdy pomáhá i takový to smíření, prostě na tom to se zkrátka nedomluvíme.
je to zdánlivě pasivní, ale někdy nelze jinak. No. Tak další mýtus. Všechny ženy jsou stejné, všichni muži jsou stejní. Vůbec to není pravda, sami určitě znáte ze svého okolí. Ne všechny ženy jsou přecitlivělé, hysterky a tak dále. A ne všichni muži jsou takový, jako se o nich mluví. Někdy dokáží být i ženy konstruktivní, racionální, věcní. A naopak muži jsou citliví, empatičtí a tak dále. Zase důležité je, kdo se spolu sejde, jak se spolu sednou. Můžou se vzájemně doplňovat tak, že prostě ta žena má sobě víc té mužské polarity a naopak. Jo? Záleží na tom, jakým... A to je to podstatné, jak jim je dvěma dobře. Jo? Je úplně jedno, kdo je citlivý, racionální a organizovaný. Jo? Aby jim to fungovalo v té konkrétní dvojce nebo v té rodině, to je důležitý. Vlastní pocit, ne jak by to mělo být. Žádné poučky nikde nehledejte. Vždycky nejdůležitější váš pocit, jak mě se žije, jak já se cítím. Jo? A samozřejmě pátrejme o tom, jak se cítí partner. Mýtus číslo 3, to jsou takové ty domněnky, že si přesně myslíme, o co tomu druhému je. To je takové to, jak říkáme, vůbec se o mě nezajímá, nebo myslí jen na sebe a tak dále. Nemusí to být úplně pravda. Někdy nejsme schopní rozkodovat, co je za tím chováním toho druhého. Proto se často doporučuje, mluvte spolu o všem. Mluvte spolu o tom hned, jo, při vhodné příležitosti. Neduste to v sobě, neodkládejte to na jindy, to, co prostě není úplně citlivé a to, co lze hned. Jo. Takže pozor na to, když si ženy myslí, o mě chtěl naštvat, já to přesně vím, udělal tady to, aby mě naštval. Jo? A trápí se tím, dusí se tím, co ti je, zeptá se muž, nic, jo? Neřekne nic. Takže tam vznikají domněnky, jí něco je, nevím proč, asi jsem udělal tohle. Ona si myslí, že on musí přesně vědět, co se stalo a tak dále. Zbytečný, jo? Jenom se tam oba dva prostě dusí a není z toho nic. Tak. A poslední mýtus, který bych chtěla zmínit, že hádka je negativní. Že nepatří do vlastně partnerského soužití nebo do rodin. Vůbec tak není pravda. Hádka může být naopak i velmi jako mobilizující, může být ozdravná, může být léčivá. Máte možnost si tam vlastně konkrétně vlastně vymezit, co chcete říct, co chcete prosadit, co se vám líbí, nelíbí a tak dále. Dokonce před dětmi je hádka v pořádku. Pokud tam nejsou nějaká citlivá témata, jako intimita, sexualita, jo, pokud to neřeším, jo, tu vlastní, vlastně tady tu nějakou problémovou věc před dětma. Takže je úplně v pořádku, když děti vidí, že se rodiče pohádají. Takový, kdo co měl nakoupit, zapomněl, říkala jsem ti a tak dále, Ježíš Maria. Jo. Samozřejmě je vždycky dobré, když ty dva se potom, když je na konci nějaký to rozuzlení, když tam zazní nějaký, aha, promiň, zapomněl jsem, omlouvám se. To jsou léčivý momenty i pro ty děti, jo? Proto se nebojíme ani se hádat před dětmi, protože oni se naučí, že do života patří neporozumění, konflikt, jo? Nějaká nesrovnalost, ale že se taky dá řešit, že to je jenom o to si to vyříkat, jo? A předcházet tomu, a že tomu můžu předcházet, můžu se toho příště vyvarovat. Jo? Takže pozor na to, i časté hádky patří do normálního zdravého partnerství. Jo? Zase jde jenom o to, jak já to mám. Někdo naopak ty hádky jako vyhledává, protože ho to nějakým způsobem nabíjí ty lidi, jakoby si v tu chvíli tam jsou jako jeden pro druhém, jako funguje mezi nimi nějaká energie, jo. Dobrý samozřejmě jenom tomu dát nějaký win-win, jo, aby oba si k tomu řekli svý, aby se nějak shodli, aby došli k nějakému kompromisu, aby tam byl vzájemný respekt. Tak. S partnerem také ale můžeme komunikovat tak, že vlastně rozvíjíme svůj emoční kvocient, tu empatii, to, že víme, že ne všecko je jenom o slovech. Existuje zajímavá kniha Pět jazyků lásky od terapeuta Garyho Chapmana, který vlastně tomu říká jakoby jazyky lásky nebo jazyky komunikace. To znamená, tam je dobré vědět, čím toho druhého potěším, co mu dělá radost, jo? A pak to můžu vlastně předkládat. Někdo má rád slova, někdo prostě potřebuje, aby druhý byl, aby byl oceněn, chválen, jo? Chce, aby druhý s ním opravdu často komunikoval a tak dále. Tak pokud to vím, že můj partner takový je, tak i to je komunikace. Dopřávám mu to, po čem touží, co mu dělá dobře, co ho uklidní a tak dále. Dalším jazykem je pozornost, kdy vlastně se tomu druhému věnuji, jak se máš, jak se cítíš, prostě zajímám se jakoby o ten vnitřní svět toho druhého, věnuji mu maximálně pozornosti.
Jiný ale zase řekne, to jsou všechno jenom slova, keci, to mě nezajímá, já chci, aby něco dělal, dělala, jo, většinou ženy říkají. Tak pro ně je zase komunikace to, že ten tomu partnerovi něco řeknou, nebo že on to sám vidí a pomůže, udělá, nakoupí, jo, něco prostě zařídí, opraví, je takový ten kutil, někdo to má rád a říká se, nepotřebuji povídat, já potřebuji, aby jsme fungovali. Jo? Tak tam je důležité jakoby detekovat, co ten druhý chce a pak to dělat. Takže to jsou skutky, pak jsou ještě dary, kdy třeba vím, že tomu druhému udělá radost to, že si na něj vzpomenu, že vlastně můj jazyk lásky je, že na něj myslím a že mu to dopřávám. To jsou různé maličkosti, co si jako lidi jako věnují, různé drobné dárky. A velmi důležitý poslední, a to je fyzický kontakt. Spousta lidí spolu tak jakoby žijou jako dva takový tažní koně a fungují a ani třeba nemají čas ani prostor se vzájemně obejmout, pohladit. Jo? Není tam ten fyzický kontakt, ale třeba jsou páry, kde jeden bez toho nemůže žít, jo? Tak tam je důležité jakoby říct to tomu druhému. Mně to nevadí, že máš hodně práce, jasně, klidně si dělej a zaříct si, co potřebuješ. Mně jenom stačí, když mě chvilku obejmeš, nebo když se mnou budeš chvilku sedět, protože to potřebuju, protože mám pocit, že tu chvíli jakoby jsme tady jeden pro druhýho a že mě máš rád, tak to stačí. A pokud mám teda respektu plného lásky, plného partnera, tak to bude dělat. Jo? Ale co tím chci říct, že buď to vím, co chce ten můj druhý, anebo to nevím a pak se zeptám. Pak se zeptám, co je pro tebe to nejvíc? Čím tě nejvíc potěším? Jo? Co je pro tebe to maximum, co ti já můžu dát? A dozvíte se to, každý vám to řekne. Tak. Teď se dostáváme k tématu emocím. Emoce jsou právě v dialozích velmi důležitým tématem. Je pravdou, že ženy jsou emotivnější, víc mluví o svých pocitech než muži a právě i někdy jakoby takzvaně propadnou svým emocím, pláči a tak dále. Ale to vůbec nevadí. Prostě my ženy jsme takové, jaké jsme a neměli bychom zase za své emoce stydět. Naopak, měli bychom se naučit chápat své emoce, pojmenovat je, dokázat je sdílet, mluvit o nich. Jo? Není nic horšího, než své emoce potlačovat, než je dusit v sobě, jo? Než prostě neukázat to, co cítím, protože ten druhej to opravdu nemůže detekovat. Jo? Muži, pravda je, že spíš své emoce skrývají, spíš chtějí věci racionálně řešit, chtějí to prostě mít rychle za sebou a nechtějí se moc jako pitvat v nějakých emočních věcech, jak kteří. Jo? To je zkrátka jejich doména. Tak tady to jenom jako respekt tomu. Někdy si to bereme příliš osobně, že ten třeba druhý na nás jakoby křičí, nebo něco se mu nelíbí, on s námi chce jakoby něco probrat a my to hned bereme osobně, že nás kritizuje a odsuzuje a tam se v nás často vlastně objeví takové to vnitřní dítě, takové to zranění emoční, nějaké trauma z dětství. Často to nemá s partnerem nic společného, ale jenom prostě mrnkne na tu notu, kdy jsme doma slýchávali pořád nějakou kritiku, nebo nás nikdo nechválil. Jakoby pořád jsme něco dělali špatně, jo? Proto jsme třeba extrémně citliví na to, když nám třeba ten druhý něco vytýká. Takže někdy i pozor na to, že ten problém může být i jako v nás, právě protože nám brnká na naše vnitřní nespracované téma. Ono se vlastně i říká, že partneři si vždy něco zrcadlí. Jo? Že pokud mám s partnerem něco, co se mi jako nelíbí a nejde mi to, nefunguje nám to, že to nemusí být úplně o tom, že on to dělá blbě a nebo se k sobě nehodíme, ale že on mi neustále brnká na něco, co je pro mě nějakým způsobem jako špatně uchopitelné a je to moje vnitřní zranění. Jo? Tak ne vždycky to házet pryč a vlastně od sebe, ale někdy je dobrá ta retrospekce, ten vnitřní dialog. Jo? Protože je dobré v životě umět komunikovat sám se sebou, jo? Být si vědom toho, kdo jsem, to je ta vědomá komunikace. Co v životě chci, jaké je mé poslání, ale i co nechci. Já bych měl vědět, kde jsou mé hranice, kam až pustím toho druhého, co si dovolím třeba i já vůči jako partnerovi a vůči světu. Jo? Tady to je ta otázka toho sebepoznání, to je velmi důležitý, ten vnitřní dialog. Jo? Často také podléháme strachu. Jo? Strach je taky celoživotní prostě naše téma, kdy se nám pořád vynořují a nějakým způsobem se s tím musíme konfrontovat.
Nebojme se o těch straších mluvit. Nemusí to být vždycky s partnerem, někdy si to můžeme probrat s někým cizím, neutrálním a tak dále. Ale není dobré nechávat věci pod pokličkou, jo? Zametat je pod koberec a tak dále. Vždycky se nám to nějakým způsobem vrátí. Jo? Tak, jak jsem říkala, důležité je pochopit své emoce, aby jsme věděli, proč se nějak chovám, co mě k tomu vedlo a nebát se o nich mluvit. A je důležité je taky umět jako projevit. A to znamená nechat je projít tělem. Jo? Doporučuje se třeba v terapiích nebo když prostě běžných domácích situacích, když se necítím dobře a vím, že se mnou slouvá nějaký vztek, jsem vyložený až v afektu, tak opravdu to nějakým způsobem jako ze sebe dostat, vybít. Jo? Můžou se použít i obyčejné polštáře někde v jiné místnosti, kam si jako odejdu a tam to můžu nějak ze sebe dostat. Můžu se někdy třeba jako vysprotovat, vykřičet, jo? Někdo, kdo je takový emocionálnější, racionálnější, může se vyplakat. Jo? Pozor na hlášky typu chlapi nebrečí. Je dobře, když muži brečí, když kluci, chlapi by měli brečet, a, protože pokud to nedělají a staví se do role siláků a silných mužů, tak vlastně pořád to v sobě někde mají zapouzdřené. Jo? Pláč je úlevný, potřebný, i smutek. Každý smutek se musí odžít, neříkat, a to je dobrý, a tak dále. Jo? Nezkoušet zkracovat nějaký období smutku, pokud třeba se trápím rozchodem, nebo se stalo něco fatálního. I Radkin Honzák, ikona v psychiatrii, říká, že daň za neodžitý smutek je deprese. Jo? Takže zatímco se smutkem se dokážu časem vypořádat, chce to i čas, i třeba nějakou aktivitu, která mi nějak pomůže, ale deprese už je vlastně klinická věc a tam už je to komplikovaný. Jo? Takže nebát se svých emocí, nechávat je projít. Někdo samozřejmě se i rád uklidní jemnou, spirituální cestou, meditací, čímkoliv, kde jsem jenom sám se sebou, nemusím po každý hulákat. Záleží, jaký mám naturel. Jo? Buď jsem temperamentní, silový člověk, aktivní, anebo jsem ten melancholický, klidný, který to potřebuje prostě nějak sám se sebou. Jo? Tak jenom s těmi emocemi opravdu každý podle svého nakládat. A někdy, jak jsem zmínila, je potřeba s nimi cíleně pracovat. Jo? Protože můžou v nás být nějaká traumata, nějaké emoční bloky, které si ani nemusíme uvědomovat. Jo? Může to být prostě zapouzdřeno v nás a dlouhodobě zapouzdřené, nespracované emoce můžou potom vyústit v psychosomatické problémy. Určitě znáte i z jiných témat. Tak. Co se týče dětí. Děti mají ještě rozkolísanou nervovou soustavu. Neumí si poradit s emočními výbuchy. Často se střídají nálady u nich prostě ze smutku, jdou do vzdoru, agrese, lítosti, úzkosti a tak dále. Neměli bychom je v žádném případě kritizovat za to, že mají nějaké emoční projevy. Neměli bychom je ani trestat. Vůbec téma děti a emoce samozřejmě by bylo na samostatnou přednášku. Já bych tady jenom zdůraznila to, že vždycky je důležitý ten podporující vlastně efekt toho rodiče, který by měl umožnit tomu dítěti se uvolnit. I to dítě se může vyvstekat. Neříkat mu nesmíš. Nesmíš se vstekat, nesmíš plakat, nesmíš křičet, třeba v domácím prostředí. Je nesprávné. Dítě by mělo mít možnost dát průchod svým emocím. Samozřejmě, pokud jde třeba do agrese, tak tam je potřeba udělat stopku. Dítě nesmí být agresivní ani vůči mně, nikdy, ani vůči druhým sourozencům, jo, a ani vůči sobě. Samozřejmě, když tam uvidíte, že už je to přes čáru, tak tam je potřeba zakročit. Ale jinak těm dětem můžete pomoci tím, že oni o tom neumí ještě mluvit, jako my dospělí, ale můžou to třeba nakreslit, můžou se z toho vymodelovat, můžou prostě i tím sportem, i tím pohybem regulovat to svoji nervovou soustavu, takže je to hodně o nás. Někdy pomáhá takové to obětí, to jste určitě slyšeli, vztekající se dítě pomáhá, když se ho na nic neptáme. Neptáme se ho na nic, nekřičíme, nechceme si to takzvaně vyříkat, prostě jsme s ním. Ono v podstatě tady ty takzvaně negativní emoční projevy zpravidla pramení z toho, že to dítě je nějakým způsobem frustrované, třeba z pocitu osamění nebo z pocitu vlastní nedostatečnosti.
nebo z nějaké prázdnoty. Někdy volá po pozornosti i po laskavém přístupu toho rodiče. Co si budem říkat, často to znáte i z vlastních rodin, že prostě toho času je málo a ani my třeba sami jsme nedostávali jako tolik pozornosti a lásky v dětství. A někdy není v našich silách prostě věnovat dětem jako 100% péči a pozornost. Ale to jsou právě často ty důvody, proč ty děti jsou vzteklé, unavené a tak dále, prostě jakoby zlobí. Jo? Takže jenom na to myslet a spíš než je potlačovat, je kritizovat, nadávat jim za to, tak detekovat ty příčiny, proč se to děje. Jo? Zkusit si přehrát, co se předtím stalo. Bylo už tam hodinu samo, koukalo se 2 hodiny na televizi, nebo se pohádalo s kamarádem. Jo? Prostě jako vědět, proč to dítě takové je. A neříkat jim nikdy, nesmíš plakat, nesmíš se vztekat a tak dále. No? Komunikovat s ním, s tím dítětem a být s ním. I těm dětem je nesmírně důležité naslouchat. No? K dětem i mladistvím se přiblížíme tak, že si budeme s nimi povídat. Každý den aspoň chvilku, pár minut. Jo? Děti nesmírně ocení, když si pamatujeme to, co nám říkali včera, před týdnem, když si jich zeptáme. Třeba ty si říkal minulý týden, že budete s Kubou někam, jak to dopadlo a tak dále. Prostě jako aby věděli, že je opravdu vnímáte. Takové to, že vaříme nebo koukáme na mobil a říkáme, povídej, já tě poslouchám. Jo, to skoro všichni známe, někdy se k tomu uchýlíme. Tak to je samozřejmě taky nějaký komunikační kanál, ale pořád to není to ono. Pořád to není to, že si koukáme do očí, že jsme tady pro něj. Jo? Když se povídáme s dítětem, s malým dítětem, řekněme, tak je dobré udržovat s ním oční kontakt. Jo? Pokud je hodně malé, tak jak my jsme, jak jsme jako velcí, tak někdy z nás mají trošku strach, nebo prostě, jo, když něco u toho děláme, opravdu jakoby nejsme teď a tady pro ně, tak prostě oni nemají tolik jako asertivity a tolik, nejsou tak komunikačně zdatní, aby nám mohli všecko říct. Ale když si k ním třeba sednete, nebo si k ním kleknete a koukáte se přímo z očí do očí k ním, tak se vám otevřou, tak to nesmírně ocení, protože nic jiného ty děti nepotřebují tolik jako pozornost, pohlazení, pocit důvěry, bezpečí a klidu. Jo? Pak takovéhle děti nejdou do vzteku agrese, pokud samozřejmě nejsou nějak nemocné. Jo? Takže respektovat tu výšku toho dítěte, udržovat oční kontakt. A v komunikaci s dětmi je dobré je vlastně i odměňovat, i motivovat. Stejně jako my dospělí chceme vědět, co bude na konci, když se pro něco rozhodneme. Tak i těm dětem prostě říct, když mi třeba teď pomůžeš umýt nádobí nebo něco, nebo tady budeš se mnou vařit, tak já potom budu mít více času a budu tady pro tebe, můžeme si hrát nebo můžeme jít dřív ven. Jo? Aby ty děti věděli, jakoby co se bude dít, to je také důležité. Pokud dítě ty chci něco svěřit, tak se zeptám, jako něco říci, tak jim to řeknu zase možná co nejstručněji a zkusím si ověřit, jestli mě pochopilo. Jo? Klidně, ať to po mně opakuje, pokud mu dávám volbu, jestli chce někam, jestli chce něco dělat, tak je dobré to taky stáhnout na 2 možnosti. Jakmile dětem řekne, vyber si, co chceš a dáte jim toho hodně, tak jsou prostě zmatené a někdy řeknou, já nevím, jak chceš ty a my pak můžeme být jako vzteklé, jako Ježišmarja, to musíš vědět a tak dále. Jo? Takže i těm dětem je potřeba vše dávkovat podle věku, postupně, pomalu, s respektem a s pochopením. Já mám třeba syna v pubertálním věku, a ten nesmírně oceňuje, když vlastně si každý den chvilku s ním povídám. A povídám si i o věcech, kterým nerozumím. Třeba rozebíráme nějaké věci, které hraje v Minecraftu, mají nějaká počítačová hra. Tak já sice mu nejsem plnohodnotným partnerem, ale že se na to vůbec zeptám a jak je tomu strategický a jak dlouho si hrál a co tě na tom baví, jo? A co prostě budeš potom, až to třeba dohraješ a tak dále, co z toho jakoby tam zejde z té hry. A opravdu komunikuji o věcech, kterým vůbec nerozumím, a protože dětský svět je prostě o počítačových hrách jako je jedna z možností a o sportu a o zábavě a o tom někde se vyventilovat, tak já prostě hledám různé možnosti, jak s ním se bavit o věcech a
a poslouchám ho, opravdu to všechno dodržuji a je vidět, že je velmi komunikačně zdatný, že prostě když potom má někdy něco jako přednést, říct nebo se někde přihlásit, tak je jeden z těch dětí, který prostě se opravdu nebojí. On cítí ten respekt, on už od malička dostává ten respekt, teď můžeš mluvit, zajímáš mě. Jo? Takže to může, s tím můžete začít kdykoliv, nezávisle na tom, jestli jste něco v uvozovkách prošvihli, jestli už jsou děti velký a tak dále, jestli máte třeba už někteří vnoučata. Prostě kdykoliv můžete jako tu komunikaci změnit, i to naslouchání a tak dále. Já jsem to tady vzala letem světem, protože to téma je opravdu jako velmi obšírné, ale chtěla jsem říct, že pokud byste měli chuť a zájem na tady to téma více do hloubky, ať je to prostě komunikace v tom vztahu, anebo konkrétně s těmi dětmi, kde to rozebírám víc a hlavně je tam možnost besedy, tak bych vás chtěla pozvat 30. září do Městské knihovny v Praze na právě interaktivní seminář, kde se tady těch témat vlastně dotýkáme víc do hloubky a lidi se můžou zeptat konkrétně, co třeba na co řeší nebo na cokoliv je trápí, tak dostanou odpovědi. A je to tedy od 7 hodin 30. září z partnerské vztahy a 13. října potom komunikace v rodinném systému. A tam je to o komunikaci s dětmi, s rodiči a tak dále. Takže pokud byste chtěli přijít Městská knihovna v Praze, budu tam pro vás. Ještě se vrátím k tomu partnerskému vztahu, protože a k té komunikaci jako takové. Chtěla se vám říct jenom na závěr, že vlastně trvalá pravidla a dohody neexistují. Když se říká domluvte se, udělejte si dohody, trvejte na tom a tak dále. Z praxe vím, že všechny dohody a všechna pravidla trvají jenom do té doby, než to jeden nebo druhý poruší. Spíš se snažte žít tak jakoby spontánně. Co je dobrý, nechte být, co není dobrý, tak se třeba snažte otevřít, trošku pozměnit. Ale že jenom abyste přijali ten fakt, že nic není natrvalo. Stejně jako třeba ani ten náš vztah nemusí být natrvalo. Žijeme teď a tady a užívejme si to, co je dobré. A mějme i na paměti, že ten druhý nás v některých atributech nemusí nikdy pochopit. Prostě jsme úplně jiný, jsme každý z jiné planety, muž, žena, jo, každý jsme prostě jiný. Proto nehledejme takové to sladění a takovou to jako ve všem a ve všech směrech. Není to v našich silách. Jo? Přijměme to, že prostě 100% sladěnost neexistuje. V každém páru, v každé rodině je něco, takzvaně. Jo? Jenom abyste prostě se netrápili, že u vás něco nefunguje a tak dále. Nefunguje to ani jinde. Jo? Co je podstatné, to tady chci znovu zdůraznit, aby vy jste se tam, kde žijete a s kým žijete, cítili dobře. Ten pocit. Jo? A je úplně jedno, co se tam prostě jako odehrává, to je na vás. Jo? Musí být vám, partnerovi, eventuálně té rodině, tam v tom kontextu celém, vám to musí fungovat, musíte se tam prostě všichni cítit dobře. Jak to poznáte? Tak, že se na většině věcí domluvíte, na něčem ne. Že jste zdraví, že tam prostě může kdokoliv, komukoliv cokoliv říct a ta rodina prostě nějakým způsobem jako funguje a děti jsou v pohodě. Taky, co je velmi důležité, je nebát se častěji, než děláme, říct promiň a máš pravdu. Jo? Protože to omlouvání nám moc nejde. To takový, máme totiž podvědomě pocit selhání. Jo? Takže jako, pokud něco udělám, mám nějaký kiks, tak se omluvit. I pro ty děti, které to slyší, je to velmi důležitý vklad do života. Dokázat jako se omluvit druhému, to znamená uznat svoji chybu. Jo? My totiž často těm dětem vlastní chyby neukazujeme, nemluvíme o nich a ty děti si myslí, že my všechno umíme perfektně. Proto já třeba i synovi říkám, dneska se mi něco nepovedlo, nebo dneska jsem něco zapomněla, jo? Tady to jsem mohla udělat líp. Jo? Opravdu mluvím o tom, aby i viděl, aby prostě nevěděl, že ta máma jsou ty skvělí, který ví takzvaně všechno nejlíp, ale že my i umíme dělat chyby. Jo? Takže i já to říkám a zároveň mu třeba řeknu, jak to udělám příště jinak, jo? Aby mě rozuměl nějak samozřejmě volím slova. Ale nebát se přiznat chybu a
omluvit se tomu druhému, jo? Říct promiň a děkovat. Děkovat a chválit, to je to, co nám často v těch vztazích vlastně chybí, protože spoustu věcí bereme jako automaticky. Jo? To, že nás partner živí automaticky přece a tak dále. Zase naopak muži jakoby nechválí za to, že ženy uklízí, vaří, perou, žehlí, prostě opravdu je enormní jako práce kolem té domácnosti. Málo kdy ty ženy získávají pochvalu, tak jenom když si vzpomenete, jako to taky je součástí komunikace, dokázat ocenit toho druhého. A ještě mám tady jeden bod na závěr. V jakémkoliv vztahu, ať to bude vlastně manželství nebo partnerství, tak je dobré být sám sebou, aby člověk cítil svobodu. Já se musím cítit volně. Když se dusím ve vztahu, nejsem tam dobře, nemám tam být, něco je špatně, jo. Pak se nesmím bát o tom opravdu mluvit. Jo? Nejdřív si umět říct sama sobě, co se to děje, co mi vadí, proč mi to vadí. Jo? A pokud to neumím sama jako vyřešit, pokud o tom s partnerem mluvit nemůžu, protože nechce, nebo toho nějakým způsobem není schopen, tak potom třeba mohu oslovit někoho jiného, kdo mi v tom pomůže. Ale ten pocit té svobody, to, že můžu ve vztahu dýchat, že můžu říct, kdy chci, co chci, v nějakých mantinelech samozřejmě, to je nesmírně důležitý. Jo? Takový to nesmím, to je blbý, to bych neměla. Je to vždycky nějaký, jak kdybych na sebe hodila deku. Prostě musím tam jako se umět volně projevit. To je zdravý vztah a to je potom to zdravé sebevědomí, o kterém já píšu a mluvím. Jo? Není to o tom, že se umím pořádat v nějaké diskuzi s někým, nebo že nějak vypadám, to je to sebevědomí na povrch. Ale podstatné je, abychom si byli vědomi své vlastní hodnoty. Jo? Abychom znali své silné stránky, své slabé stránky a zaměřili se na ty silné a na nich stavěli nějakou třeba profesní základnu nebo cokoliv jiného. Jo? Napadá vás něco, na co se chcete zeptat? Něco k té komunikaci ještě? Dobře, takže v tom případě já se s vámi tímto rozloučím. Děkuju moc za pozornost. Doufám, že jste si z toho něco odnesli a i kdyby to měla být jedna věta, jedna myšlenka, tak to mělo smysl, protože není zase ve vašich silách 100% všechno prostě převzít, dělat správně a tak dále. To ani po sobě nechtějte. Ale když uděláte jednu věc, dvě, dneska jsme mluvili hodně o dvou věcích, uděláte jednu nebo dvě věci pro sebe, pro svůj osobní rozvoj a pro toho druhého, už je to dost. Děkuji za pozornost.